Geometrická tělesa, krychle, kvádr, cvičení 3. přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá a označte je křížkem. Tak první tvrzení: Krychle má 6 hran. Hm, tak pozor. Já si takovou krychli, tak to, tohle by mělo být podobné čtverci. Tak si trošku tady načrtnu ty hrany, které nejsou vidět, se dělají takhle tečkovaně. No, tak je to od ruky. Dobrý. Krychle má šest hran. Teď si vemu jinou pastelku. Červenou. Hrana je tohle. Spojnice dvou vrcholů. Úsečka. Tak, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, a to by mělo být všechno, ale já tady vidím sedmou, osmou, devátou, desátou, jedenáctou, dvanáctou. Já vůbec nic nebudu zaškrtávat. Tohle není pravda, krychle má dvanáct hran. Kvádr má dvanáct hran. Tak to by měla být pravda. A já si takový kvádr také načrtnu a ještě to přepočítám, protože jestli si dobře pamatuji, tak ten počet hran byl u krychle a u kvádru stejný. Takže jdeme na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a já s radostí zaškrtávám protější stěny krychle mají společnou hranu. Protější stěny krychle. Tak, protější stěny. Já si vemu tady nějakou pastelku, tak vemu tato, tuto stěnu si vybarvím. Toto. A tuto, ty by měly být protější. A teda nic společného nemají protější stěny krychle nemají nic společného nic nebudu tady zaškrtávat Pokračuji dál krychle je rovinný útvar no, rovinný útvar jestli si pamatují tak má pouze dva rozměry ale když se podíváme tady na tu krychli tak ten tam má jeden rozměr druhý rozměr a takhle dozadu. Třetí rozměr. Takže krychle není rovinný útvar. Krychle je prostorový útvar. Kvádr má osm vrcholů. Takže tady máme kvádr. Nechám si tuhle barvičku Adu, počítat vrcholy. To jsou body tady. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, Osn, paráda, zase mohu něco zaškrtnout, že je pravda, moc toho tady není. Obdélník může být stěnou krychle. Tak to teda v žádném případě. Protože krychle je krychlý proto, že všechny její stěny jsou čtverce. Kdyby tam byly ty obdelníky, tak je to kvádr. Zase není pravda. Pro jistotu. Řešení? Měl jsem pravdu tak jsem to všechno dobře vyvodil. No, zopakovali jsme si hodně věcí. Počty hrán, nějakou tu stěnu, no, hodně věcí. Takže pamatujete si to? Tak se dejte do práce i vy.